Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozet s dalším dílem ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za Aztéky. Koukám. Musíme co nejrychleji dobít všechna města Tomiris, která mají Spaceport. Za tři kola, už konečně za tři kola atomovka. Nebo Manhattan projekt. Tam se bude možná ještě něco následovat, takže uvidíme. A to je Tomiris. Pokud chci hrát na dominaci, tak musíme dobít ještě Spartu od Gorgo a musíme dobít Aachen od Frederika, což je docela složité. Jo, to je super, jak jsou tady ty. LCDčkový pout, jo, ty. Wow, to je super. To je paráda, jak se mění ty města s tou dobou. Jdeme, musíme to rychle kmitat. Nám se navíc dělá robotics, což je do toho vědeckého vítězství. Takže to bude takový... Oh, výborně. Úspěšná mise. A narušili jsme rakety. OK. Promotion. Tak, a co je tohle z toho? To je obchodní tam. Opakuj to. Obchodní cesty opakuj. Misionáře. Vyšleme misionáře, aby přebírali ty města, který tady máme. Zabraný nově. Protože jsem si říkal, že by bylo docela nemilé. Kdyby mě náhodou přehrál přes náboženský vítězství. Protože mu chybí jenom dvě civilizace, ale nevím, jak by byl teda schopen mě nějak dostat. Takže to jako nevím. Jo, pánové, kdybych já tak věděl, co jsem s váma chtěl dělat tady, že jo. To by bylo taky hezký. Ale absolutně jsem ztratil Shina. On tady žádný náboženský jednotky ale nemá. Takže Španěla, to je zbytečný se Španělům se tady zabývat. Ale tady má něco náboženskýho, tak půjdeme sem. Tak, Pokrovka. Co v Pokrovce? Pravíme monument. Nebo elektrárnu. Asi elektrárnu opravíme. Tak, zde opravíme. Tohle. Zde budeme pokračovat v tomhle, protože já chci tady zabrat to město, ale já nemám žádnou jednotku, která by to byla. Máme tady jednotku. Tuhle jednotku. Výborně. Tak, a špiona, novýho špiona bychom mohli dát. A kde má ještě město s tím? Se Spaceportem. Tohle nemá Spaceport. Výbordelně. Tohle taky nemá Spaceport. A tohle je Gorgo a ne Tomiris. Já myslím, že jsme mu všechny spaceporty odstranili z povrchu. Spaceport. Tady vypadá, že není žádný spaceport. Že ne? Ženy. Tady je naprostý a úplný prd. Ledaž by měl někde spaceport schovaný. Což jako je samozřejmě možný, ale... Jo, mimochodem to město si necháme, ale jiný spaceport už tady nemá, že jo, tady by mohl mít teoreticky tady taky pokročilejší město už, ale ne, a tady, počkej, tady bude určitě letiště, nemá, OK, to znamená, že to je všechno, to znamená, že jsme mu totálně zamezili. Dobrá,
Kam s tebou? Kdo nás ohrožuje dále? Škoda, že to tady není nějak jakoby... Nějak vyznačený. Kde je ještě takovej? Vembenzinga je takovej. Že je docela blízko. Tomuhle zbývají dva projekty a dva výzkumy. Tomiris je fakt nejblíž. A postavit spaceport. A tady to je. Nemá spaceport. A je to vidět. Tady, super. Super. Takže nemůže zkoumat. Paráda. Ten má dva výzkumy, ale zbývá mu jeden výzkum a tři projekty. Docela dlouho. Gorgo má dva výzkumy. Tři výzkumy, takže tři projekty. Gorgo je teda nejblíž ze všech teďka v současnosti, předpokládám. Takže se zaměříme na Gorgo. A kam jinam než na hlavní město, že? Jak se to jmenuje? Sparta, Liverpool, Manchester, Sutherland, tyhle, to je jak Liga mistrů nebo něco. Teda až na tu Spartu. Pardon. Omlouvám se všem fotbalovým fanouškům. Já spíš spartianským fanouškům. Upravíme sípku. Tak, dobrá, tady jsou ještě nějaký zbytky odporu. Což bychom měli rozprášit, třeba teď hned. A... OK. Což znamená jednu věc, já nemusím teoreticky válčit s tím Tomiris, ale teoreticky musím. Takže prakticky budeme. Ne, já se přesunu totiž semhle. Takhlec sem hlec. Opravíme. Tak, přemístíme se, kde to je, rebase tady. Sem. Má cenu ničit tohle město ještě. Jako když už jsme v tom, tak proč ne, že? Ale... Přemýšlím spíš jako jestli se nezaměřit už na, jestli to není ztráta času. Asi je, hele, asi to je ztráta času. Zaměříme se na řeka. Řeka. Tak, ale tady máme... Prum, ty se vyléč. No, s křížníkama můžeme projet sem, můžeme, ale tady to je zbytečný. Stoke, a to je Brit ještě navíc. Okay. Můžeme to obět teoreticky s naším loďstvem. OK. Má nějaký letectvo tady. Dobrá. Na letadlových lodích se nedá vyrábět, že ne, nedá, to je škoda teoreticky. Ale tak, tam se letadla nevyráběly, že? Letadla nevyráběla. Jedno kolo do tohohle, no uvidíme, posunem to. Ale, kdo pak nám zase potřebuje? Ty, malíř, co ty chceš? Co já s tím chci, můžu dělat? Must occupy district or wonder with a free slot of the proper great walk. OK. To asi jsem. Oh, Lydia leaning on her arms. Merikasa, to je hezký. Se mi líbí. Jako docela rád bych někdy zkusil zvítězit na
kulturu a turismus, protože to má třeba tady tenhle, ten Kongo má kulturu turismus. Ale fakt jako nevím, jak se to dělá. Fakt nevím, jak se to dělá. A možná to bude docela i nuda. Proti třeba nějakým válečným snahám na vítězství. Šup. I'll be back. To je výborný. Sean Bean říká I'll be back, ty kráso. Tak to je krása. Ty krása. Jasně, doktore, super. Future Tech. Co já potřebuju? Já už mám všechno, ne, do toho. Science. Jop. Takže já si můžu zkoumat, co chci už. OK. Stealth technology, telecommunications, build two broadcast sensors. Máme boost through great science. Můžeme i tohle. Can be completed multiple times, increasing your points towards the score victory. A score máme super, takže to nepotřebujeme. A nukleární ponorky. Miluju ponorky. Miluju všechno, co se týká ponorek. Musím říct, že jako ponorky jsou asi tak mojí nejoblíbenější součástí výzbroje. Někdo miluje tanky, někdo letadla. Já ponorky. Ponorky, to je moje. Sice o nich nic moc nevím, nikdy jsem se o ně nějak extrémně nezajímal, ale prostě miluju ponorky. Dokončíme tu banku. Co jsem tady stavil? Letadlo jsem stavil, jasně, máme. Letadlo máme tady zaparkovaný. Tak přeletíme s letadlem, třeba s... Zum. To je výborný. OK, uvidíme. Tak, můžeme vyhlásit válku tý Gorgo. Casus Belli, máme na nějaký Casus Belli? Severe. Je více heavy nebo severe? Used to declare war on power that borders your empire, must have two of your ten tiles of two opponent cities. One manga printed is reduced by... Tak ono už asi jedno, jestli jsme warmonger nebo nejsme. It reduces. Declare surprise war. No tak dáme asi tohle z toho. No počkáme ještě navíc, až přesuneme všechny jednotky na naše, že jo, na pozice. To je taky docela dobrý jako nápad, že doktore, neútočit hnedka jak jako máš možnost. Builder. Zoomb. Co zde? Můžeme přístav. Kolik máme to? Potřebujeme sousedství a místo farmy, kolik máme jídla? 10,6, to je docela dobrý. Takže postavíme nějaké sousedství někde, kde je nejmín jídla, což je tak nějak všude je dost jídla. Nejmín jídla je... Tady je nejmín jídla, tam je taky nejmín housing. Fuck. To je blbé. To vám teda povím, že to je pěkně blbé. Tady je nejmín, tady je 5. 5 a 1, tady 6, 8, tady taky 5 a 1. OK, 5 a 1. Tak to postavíme zde třeba, jasný. Dobrá, co zde? Granary postavíme, tak. Naše jednotky se připraví na útok na Buenos Aires, který je z nějakého důvodu zde a ne na našem kontinentu. Apoštole. Můžeš zautočit. Přemýšlím, jestli vyhlásit mír v Tomiris. Já s ním už jako nemusím válčit.
A ty města budou navíc naše. Make peace, OK. Tak holka, a co mi dáš všechno? Jednak ty města teda. Dík, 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 dík. Hele, počkej, počkej, můžeš mi dát i to, co máš tady, třeba. Kul oba, když už. A nebo čertomlik, ale to... A nebo co, nebo se na to vykašleme a ještě budeme dál válčit a přejdeme i čertomlik? Jak jsme na tom s city status? Displease, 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 content, displease, content, pokrovka je na tom blbě. War weariness. Ještě přejdeme čertomlik a vykašleme se na válku. OK, dobrá. Přijde, že můžu hýbat s daleko víc jednotkama, než mi to nabízí ta hra. Mám bombardéry všude, jasně. S tebou, kamaráde, bych měl jít něco opravovat asi. Nebo stavět. Opravovat. S tebou, ty se tady vyleč, ty tady chvíli zůstaneš ještě. Ty si přeskoč kolo. Tank, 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 tank. Vzum. A jo, ty tady zůstaň. Vrtulník. Ty tady zůstaň. Ty máš docela... Co tady můžu dvakrát repairovat? What the hell? Repair your road. OK. Co, kdo, ty? Aha, OK. Jo, to je novej, tak to jo. Tak Dom Bambi, tam ještě někdo. Dom Bambi, mom, mom, mom. Bamba. Bamba, bamba. OK, Beacon Road, výborně, tak. A kdo ještě? Co ještě, tenhle misionář, jasný. Pojď kamaráde, na tebe taky nezapomeneme. Tak. Ah, minus 250 islám, to je škoda. Vlastně ani ne. Tak. Jasně, repeatuj. Ty... Pojď sem. A můžeš tady udělat tohle? Oh, America South. Je to vlastně ona, jasně. The Child's Bath. Škoda, že si tady nepíše, jak kdo to namaloval. To není America South, ne? Amerika se tady jako ta moje velká osobnost. Plymouth. Oh, tam jsou tři místa. Okay. Dobrá. A ještě se pak můžeme teleportovat někam jinam. Projekt Manhattan byl dokončen. Operation Ivy. Allows to creation of thermonuclear device. To je ještě 19 kol. Built. Počkej. Allows the creation of thermonuclear devices. To je něco jiného. A tohle je ads nuclear devices, protože to je nuclear a pak je thermonuclear. OK, thermonuclear. A nechceme jít teda spíš tohle? Ne, půjdeme na atomovky. That's one nuclear devices to your nation's inventory. OK, 15 kol, dobrý, výborně, to beru. Tak, kdo nám vyleveloval? Raketomet, OK. Hele, raketomet... Ty pojď sem. Oh, Plunder Route. To si píš. 90 zlaťáků se hodí k těm našim 6661 zlaťákům. Tak, takoplán. Commercial Hub. Kam bychom tě dali? Nikam, nemáme místo. Plus 4 zlaťáky, ale tam máme 4 jídla, 2 produkce a my máme 21 jídla, ty vole, kde jsem vzal 21 jídla. Tam bych mohl postavit za 30 kol, to možná stihneme ještě, než to dohraju. OK, to bylo vtipný. Tak jo, jak to postavíme zde, jasný, odstraň to. Postavíme seaport v Londýně, anebo muzeum, archeological. Člověk musí na ty muzea, musí distrikty theater asi. Theater distrikty hodně protěžovat v rámci svých. 21 thermonuclear. 21 thermonuclear. Termonukleární a nukleární. Seaport.
Chceme seaport, nebo chceme další atomovku? Chceme další atomovku. Tak. Spaceport ani úplně nepotřebuju. Housing potřebujeme tady, to je jasný. Takže takhle. Opravit cestu, hele, asi ani ne, oprav tohle. To není opravený. Ne, počkej, ne. Tak. Tak, výborně. Dobrá, takže my vyhlašujeme válku... My vyhlašujeme válku Gorgo. Casus Belli. Declare war expansion, jasně, declare war. Nin peira someth atasteas dunameos. Paraskeoazeste. Bla, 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 bla. Výborně. Dobrý. Což jsi to říkala o štítech a... O štítech a... A co, cože ještě říkala? Štíty a kopí nebo něco? OK. Já nevím, no, já štíty a kopí teda už moc nepoužívám. Štíty a kopí už moc nepoužívám. Hele, my jsme ve válce. Jo, tady, počkejte, Gorgo. OK. Co to udělal tanku? Tank to zničilo. Ty kráso. To je Zedismus. To je taky ten. Hele, počkej, tak to přesuneme své možná. A to konvertuje za 106 kol na islám. A poštol, ty už máš jenom... Ne, ty máš 4 spready. OK, spready. To zní tak divně. Počkej, ale můžeš povýšit. Can spread religion 2 extra times. Jasný, 6x, výborně, to jsi super. Jasně. Můžu to osvobodit pro zakladatele. To víš, jo. To víš, jo, kamaráde, ty jsi vtipnej. Dobrý. Dobrý, necháme asi. Tak. Ty tady mají ten. Oh, tady mají transportér. Měli. Měli tam transportér, už nemají. Tady je náboženský nějaký konflikt, takže to budeme muset se o to postarat. A tady jsou náboženský nějaké jednotky. Hele, ty tady se opevní a zůstaň tady. Není tady letiště náhodou někde? Jo, tady až letiště, OK. Dobrá. Zde opravíme granady, tak. Můžeme s něčím jít dál, s tebou můžeme jít dál. Můžeme to inkvizitorovat. Ale na to nebudeme mít pohyb už. OK. Jde se vyleč. Přeskoč kolo. Akorát otravuješ. Dobrý, dobrý, dobrý. Nemáme pohyb. Ale nevadí, budeme plenit pak. Já nevím nikdy, který jednotky spí a který ještě... Který už se můžou hýbat. Jo, dobrá. To by jsem dal sem, tak to je paráda. S váma už asi nic. Já bych něco potřeboval jako koupit asi tady. Nějakou novou tu, nějaký tank třeba nebo něco. 2200. A za víru 950. Dobrý, koupíme tank. A budu potřebovat ještě jeden, abych ho spojil, protože oni jsou takhle slabí už sami. O sobě velmi, velmi slabé jednotky. Tak koupíme ještě jeden. Nemůžeme, už nemáme místo. Už nemáme místo, zde můžeme. Ne.
Zde můžeme? Můžeme. Výborně. Tak. Paráda, protože tady nemůžeme. Protože to tady je obsazený. On nemá asi. Ne, dobrý, nevadí, jdeme dál. Au. Co mi střílíš na vrtulník, ty parchante? Jo, jasný, to mě denouncne. Jo, ty po mně jako... Ty parchante. Co víš, jo? Horší je, že já nahoře na severu s Německem nemám žádný jednotky. By byl docela problém, kdyby na mě zaútočil. Co se tady snažíš, prosím tě? O co se tady snažíš? No, o co se tady snažíš? Hele, pojedeme sem, dáme spread. Tak. To je neupgradenutej. Já potřebuji ještě další raketomet, sakryš. Oni nemůžu střílet na tohle. What the hell? Počkej, tak to jedem zpátky zase. No tak to tě povýšíme. Jedna range. No, to by pak mohlo jít. To by taky povýšíme. 7 combat strength and long units. Výborně. A tebe nedáme, protože... potřebuji koupit ještě jeden ten raketomet. OK. Tank máme zde, to je výborný, takže uděláme korps, paráda. Tak, můžeme bombardovat? Můžeme bombardovat. To je takový jako... takový, aby se neřeklo. A nebo můžeme tohle bombardovat? Nemůžeme. Jo, nemůžeme, protože to je z dosahu. Ty se mi vyléč. Se přesuňte sem. Ty znič tohle. Paráda. Tak. Misionáře. Tohle město bych ho mohli zabrat. Jeruzalém. Samozřejmě, že Jeruzalém musí vyznávat zedismus. Tak, tady si vezmeme Disrupt Rocket Race na 84%. Prosím, pěkně děkuji. Tady si postavíme... kdybych já tak viděl, co jsem tam stavil. Já to já nevím. Faktory třeba. Třeba faktory tady postavíme. Tak. Plymouth. Industriální zóna. To je ale pěkná industriální zóna tady. A něco jiného, něco zajímavého. Kolik máš? Máš dost. Housingu, takže bychom ti mohli dát asi industriálku, anebo hangár. Industriálku. V Amsterdamu. Kampus? Co jinýho? 17 kol na tank, to je docela peklo. Máme kampus, jsem jasný. A zde powerplant, proč ne? Asi nejideálnější. Zde opravíme sewers, protože potřebujeme, ale postavíme. Nebo opravíme. Tak, ty... můžeš to dát i sem, ale... to je pěkný, si mi líbí. Výborně, máme tady dva obrazy. Noise. Tak a... jo, tebe potřebuju... koupit tohle za 950. Kolik to stojí v penězích? 2000 něco, že jo? 2700. To je docela dost. Nechci, peníze šetříme. Pojď sem. Tak, vy se pak spojíte. Tak, ty můj stavaři, milý zlatej, s tebou nevím, co budu dělat, ale s tebou to opravím. S tebou, ty jsi nová trasa. Co takhle do Amsterdamu, šel bys? By se ti mohlo líbit, hele.
To je pěkný. A keď, a je to rychlý. Tak, ty, prosím tě, skip turn. Opakuj. Co ty? Počkej, co tady dělá ten tank? To není jako... Vole, pěkný, tak, zapte ho. Sem musíme. Ne, sem, jdeme s tímhle. S tebou co, kamaráde? S tebou nevím, hele. Jsou takové věci, které už nějak moc... Ani jako netrápí, si říkám. Nevím, postavíme důl. Postavíme, co se dá postavit a bude. No, my můžeme útočit na to město, ale to je docela na prd. Zkusíme pozabíjet nějaké jednotky. Cestou, který najdeme. Auč. Tomiris chce mír. Ještě ne, ještě jedno město chci. Skoro mi to zničil. Fuck. Auč. Kde se vzal, tu se vzal. Co se stalo? Your professor was... Okay. Mr. Watson. Come here. I want to see you. Spousta věcí. Moc věcí. Still technology. Děkuji pěkně. Tak, production zde. Budeme stavit ponorky. Submarine. Nuclear submarine. 33 kol. Ty krása. Kolik mi to bude stát ve víře? Nic. Na to nemám dostatečnou víru. Kolik mi to bude stát v penězích? Hele, to si koupím. Ale prvé tady musíme něco vymyslet, co postavíme. Meeting house určitě, to je super. To je super budova. Tak, teď zase zpátky, prosím tě. A double support bonus, combat strength versus melee units, jasný, to je lepší. Tak, ty postav tohle, paráda. Ty se přesuň a budeš bojovat s těma jejich náboženskýma fanatikama zde. Tak. Opakuj. Oh shit, co to je? Jet bomber. No, není úplně zrovna nejlepší jednotka na dobývání. Tak. Mě ho tam zabije, co tam má? Guru a poštola, šajt. Mě ho zabije. Tak, bombardéry. Bombardéry by mohli bombardovat tohle. Teoreticky. Pokračujte v bombardování města. S tímhle si poradíme sami. Tak. To tady zůstane. Ty se... Do políčko úžasné. Do políčka úžasné. Prosím tě, přeskoč kolo. Co ty děláš? Sabotáž, industrial zone, siphon funds, ne, listening post. Máme docela malý, nás odhalil, nebo co? Tě promoutneme. Steel technology, counter spy, time to complete missions. Okay. Tak. Ty čekej. Vy se stáhněte, pro boha, vrtulníky moje.
Vrtulníky, moje drahý, vy se stáhněte. Proč ne? Hej, barbaři. Výborně. O barbary jsme se postarali. Jo, dejte vrtná plošina, to je super. A ještě jsem chtěl, prosím, pěkně. Tohle, děkuji. Užung, máme ponorku. To jsem si vždycky přál. 13 kol do atomovky, paráda. A 12 kol do reaktoru marzovského, paráda. A jo, to by tak, myslím si, že pro dnešek asi tak stačilo. Takže jo. Jo, vyvíjí se to obstojně dobře. Obstojně dobře. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a zašel Let's Play z Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.